Tak zdravím opět z Falloutu 76. A pěkně vítám a budu pokračovat v questu tady pro komandérku Degrdiovou, či jak se správně čte Sovča naše. Holka se courá někde, bůh ví kde, na okolo. Místo, aby tady ladila to svoje rádio, kde je vůbec? Tady není. No, občas chodí dovnitř a tam mlátí do těch ponků, jakože tam něco vyrábí. Tady je kolektron. Kam šla? Není na střeše? No, tomu úplně nerozumím, kam se ztratila. A Todd Howard říkal, jakože ta hra funguje, no, tak... OK, dobře, nebudem to zdržovat. Já mám vodní tady nějaký úkol, zase její kontinuální zakázky, jdi tam a přines tohle, najdi tam to. Naflákal jsem si vše... Hele, už se vrátila! Už se vrátila. Co to předvádíš? Teď si střílíš do svojí vlastní konzole. No, necháme jí jejím prapodivnostem, co tam dělá. Mi přijde, že cvičí jogu, teď je celá nějaká zlomená, kdo tohle to vymýšlel. Může člověk vůbec takhle stát, aniž by upad? A teda kam míří, tak mě taky přijde, že by si to zápěstí asi zlomila. Nebudem to do toho šťourat, já se tady podívám, kam mám jít. Co? Moment, a teď ona si to vymýšlí po každý někde jinde. Včera, protože jsem to nešel teda, tak mě to ukazovalo někde v Sugar Grove, nebo tady takhle v tom astronomii, že to bylo kousíček ode mě, tak ona to má. Tak ono, ta hra náhodně prostě to asi rozhazuje naokolo. 40 kepů, tyjo, to jsem to měl jít včera. Já jsem teď, protože to mám přednatočený do zásoby, vždycky když hraju kontinuálně, tak jsem si dělal různé jiné věcičky, objevoval jsem lokace, které jsem ještě neměl objevený, protože s tím charakterem, co jsem to hrál předtím někdy po novém roce, tak vlastně jsem to neprocházel celý, jenom jsem si prošel znova ty dějové linky a je vtipný, že mám vlastně charakter na stejný úrovni teďka s 88. levelu, tuším. Říkám to dobře, abych nekecal. Jo, 88. Na 88. levelu jako mám ten předešlej, kde vlastně jsem už to bratrstvo dokončil. A tady ještě nemám ani hotovou komandírku. A bratrstvo jsem ještě ani nezačal. Takže to ukazuje taky jako, že kdo to nerašuje, tak si prostě v tom najde mnohem víc té zábavy, no. A druhá věc, ještě schválně se podíváme. A v čem to je? V charakteru, myslím. A mám nahraných 199 hodin, jo. A když jsem začínal tenhle charakter, tak jsem měl asi 70 nebo 80 hodin. Což taky ukazuje, že na tu exploraci tam se toho dá prostě dělat a ty denní questy a různý vedlejšáky se toho dá dělat mnohem víc, než když to člověk jenom rašne. Takže vlastně už hraju kolik 100, dejme tomu, že 130, 120 hodin jenom tady tu postavu. Já myslím, že za ty prachy, když jsem, nebudu teda počítat, že jo, když si to člověk koupil a za plnou cenu po vydání, kdy oni to teda, vlastně když já jsem si to kupoval asi 2 měsíce po vydání, tak už to nestálo 2 litry, ale litry jenom. No a teďka, když jsem si to kupoval na to PSK, tak to v Vánocích stálo asi 200. 250 korun možná. Takže já, když to porovnám třeba se vstupenkou do kina, tak si myslím, že jako 130 hodin jen tak, když si to člověk projde, dejme tomu... A moment, proč jsem dal načítání? Já tady žvaním a
A znova jsem načet ten region. Ta nic, no. Chtěl jsem říct, že když si to člověk prostě projde celý na pohůdku, si to pěkně proskoumává, dělá si ty vedlejšáky, tak já myslím, že jako o zábavu postaráno a za tu cenu. Nebo když to koupím někde. To bylo zajímavé s tím světlem teďka, co se stalo. Někdo zhas. Jak vždycky říkám, donačetlo se světlo, tak teď můžu říct, donačetla se tma. Proč ne, konec konců, ty světlušky tady, hele. Kam šly? Světlušky. Tady někde lítá. Tamhle lítá, ale nesvítí. Aha, už se rozsvítila. Jak někde na Sázavě nebo u rybníčku v létě při táboráku. Ty vzpomínky. No. Mám teda najít co? Weapon case, nějakou schránku se zbraní? Či se zbraněmi? Těžko říct. Tak, jak se plížím, tak v té trávě zase vidím prdlačku. A, dobře, už jsem vylez z toho kroužku. Já jsem typoval, že to bude v té lodičce. To je divné. Kde by to tu vypadalo? Tak možná v té, nevím jestli říct chajdě nebo kůlně. Ne, už jsem venku z toho, dobře. Hele, tamhle bude angler. Že seš angler. A ten odraz je takový trošku. Šaslek do prdle. Že vylez na poslední chvíli, rošťák jeden. Imituje takový ty hlubinný ryby, co? Jsem chtěl říct, že si tady můžu rozsvítit a chodit, jak mě napadne. Tamhle bude další, co? Já bych mu mohl chodit minu? Proč sebou tahám tady tu pušku? Schválně. Co to bylo? To bylo všechno? Dobře. No to spadlo před. Mi to akorát ustřelí nohy, ne? A teď tady šaškuju a on to nebude angler, ona to bude ta opravdu ta kytka, kterou on imituje, že jo? A je to angler. A krep. Naštěstí můj sneak build je tak mocný, že mě nevidí. Což je sice hezké. Máš u sebe nějaký zajímavý věci? To neměl u sebe ale věci. Tamhle druhý. No a teď mi ho to zaměřilo. A už ne. To je divné. Jo, teď by mu to mohlo bouchnout pod nohama. Tak prej nic. Dobrý, tady už se mi ukázal teda ten weapon case. On je tady někde ve stromě schovaný. A jako, jak se k němu mám dostat mimochodem? Ale už je to zase zaměřilo. Je to divné. Jo, takhle, jako to je. Ono to není vidět, já myslel, že to je ve stromě. A ještě tam měla schovaný pivko holka. Dobře, takže se můžu vrátit zpátky ke komandérce. Samý cestování. Taky to může střídat ty obrázky, tenhle jsem měl předtím. Já se napiju. Trošku hejbnu s mikrofonkem. Vynikající. Včera jsem byl s autem v servisu. A v rámci čekání jsem si skočil vedle do nejmenovaného obchodního řetězce supermarketového. A na koblihu a něco sladkého ke kafi.
A zahlíd jsem tam anglický čaj v krásný plechový krabici. Má na sobě namalovanou britskou vlajku s nápisem Keep Calm and Carry On. S nějakým vysvětlujícím textem, že to britská vláda nechala natisknout nějaký tyhle ty plakáty. Moment. Moment. A mám na sobě takovouhle obyčejnou nohu jenom, jo. A nechala natisknout takovýhle pěkný plakáty, tak čus, který pak teda nepoužili a že potom to někdy v později někdo objevil někde, část se toho zničila, část. Můžeš jít trošku dál, co to je tohleto za nápady, hele, ještě jako tak. Tak daleko ještě spolu nejsme, děvče. Je tady někde div ode mě pryč? Sorry, commander, I can't. Maybe later. Maybe 5 or 6 times, I suppose. Every couple months for the 2 years prior to launch, anyway. I think that's a fine question for Emerson, honestly. Jo, Emerson, no ten ať mi sem neleze, šupák. Something just isn't. I Jo, just need jdu to na relax to. for a bit. I got an issue of Tesla science from a trader who stopped by recently, so I'll probably dive into that. Tak jdeme flirtovat. Well, right now I think we need to track down some medical records. Then maybe we can. No. Oh. I'll keep that in mind, friend. To bylo všechno, jo, to je flirtování jak v mateřské školce. That is not how it was presented to us. We're supposed to maintain our ambient health levels, and that's it. Nothing else. The schematics say the pod was designed to. Dr. Bernard was one of the scientists that I worked No, with. já I to knew him. přeskáču, It looks like. And also. kdo si chce počíst. I mean, who doesn't, right? No jasně, You don't have to have any, do you? kdo nepaří s Oh, námi, paří now proti that would nám. be a warm blank. Tak víš, jo, zahraj si něco. Jsem gist. Jo. Ooh, there is nothing quite like curling up with a Mám. good game. No, mám Oh, springs my automatrona a mám day. toho Nuka Tepra. Tak si zahraj, děvče. A dobrý, tak jdeme hledat. Takže teď mám zase prostě. Tohle z toho vyskrepuju potom někde na nádraží. Tady ty a věci asi úplně nepotřebuju. Jeden granát si nechám. Já fakt mám na sobě jednu část zbroje, která nemá legendární efekt. No moment. Tak, tady vyskrepuju tuhle tu věc. Ho, včera jsem byl škádlit ty Mothmanovy kultisty a ukradl jsem jim tam tohleto. Dobrý. Tak, nevím, jestli mám. Ne, na weapon jsem nechtěl. Ale já asi nemám ty moduly, protože já jsem s tím včera blbnul a pořád jsem se snažil předělat toho fixera, až jsem ho totálně zmrvil. Takže až budou další legendární moduly, tak si budu moct. Tady tu chci, že jo. Jeden tam můžu dát, tak schválně, co padne. Jo, že mám 50% šanci na zvednutí, jo. OK, to je dobrý. Tak. Kam mě posíláš, děvče? Hey, Oh my thanks god. for letting me stay here with you. Co to 28 kepů.
prostě série Fetch Questů, no. No, ale co jsem předtím říkal, že ten čaj je teda fakt výborný. Není teda jako nějakej, nejsem zase nějaký čajofašista. A nemůžu mluvit jako nějak znalecky, jako znalci vína a whisky a podobný lidičci. Ale je dobrý. Není to nějaký trapný čaj z Keni, bez chuti. Má dobrou chuť, je černý, ale já jsem ho chtěl hlavně kvůli té plechový pixle. Dám si pak tady na stůl a budu v ní mít, mohl bych do ní dávat třeba kafe. Bude jako rebelie, ne, jak to bylo, anarchie v UK bude, haha. Tak, někdo nám tady střílí. Bunkr těch freestateů, tak můžu si pak uvařit glowing fungusovou polívku, jestli na to nezapomenu moment, tady je nějaký objekt. A to vypadá jako fabrika. Teď si nejsem jistý, jestli to tady bylo dřív. Já si pamatuju hlavně ten starý content, ale ty z těch DLCček už jsem tolik nehrál na tom Xboxu. Stejně to pak hodně bylo o tom, že všichni farmili jenom Whitespring a chodili na Queenu a doufali, že jim padne nějaký gear, aby, já nevím, dali dohromady prostě kompletku nějakou na bloody, většinou blooded build nebo něco v tom smyslu. Což jsem taky dlouho dával dohromady a pak jsem zjistil, že mě to nebaví, protože to bylo prostě takový příliš jednoduchý. A scavenger je tady, jo. Kde seš? Někdy nedělají scavengerové nic a občas se podaří třeba, že když s ním... A jo, to je světluška. Že když s ním dáte řeč, tak vám dá nějakej... Třeba dřevo mi tam většinou dal. Tam něco chodí. Rider střílem. Bych se do něj skrz ten plot musel trefit nějak. A zatím si to tam vyříkejte, já si tady takhle marsupiálkem pro vás dojdu. Jo, abych nespadl dolů tou děurou, co? Jo, ale myslím, že tady to si pamatuju. Kde jste kdo? Co? Jako stra tady stojí. Hele, oni se schovávají, to nehraje, neplatí. Oni to tady tak trošku jako vyberu. Kašlu na ně. Když si nechtějí hrát, tak... Kam odešli? No to já nevím. Kde to je? Tady. Ten s tím střílí, jako kdyby ty náboje dostával jen tak zadarmo někde. Stimpak, Privor Money, no dobře, ty chci. O. To asi neprostřelím skrz to. Tady to vypadá, že to byli nějaký výzkumníci. Pili kavčo. Coffee tin. Tady to jim zabavím. Veverka na tyčce. Nebo na špejli spíš. Tady máš critical. Tam nedostřelím, co? A. Vrať se. Nice. Dobře, tak. Zpátky za komandérkou.
Přijde mi to takový rozvleklý. Jako kdyby prostě ten tým nebo část toho týmu, co tady ten quest nebo sérii questů dostal na starost, řekli prostě, hele, uděláme to, co nejdelší, ona mu bude dávat úkoly, on bude běhat po mapě, jak kde byl, tam a zpátky, a pak na konci řekne, tak a teď to celý rozlouskneme, už mám všechny ty věcičky, co jsem k tomu potřebovala. Mohlo to být takový zajímavější, si myslím, svižnější. Tak, jsem tady zase vyrost z té podlahy. Ta lampička se mi líbí. Ještě jsem měl... Tady to je taky super. To je tady snad od začátku hry, ten jaderný hříbek. A nebejvá v tom Atomic Shopu často, musím říct. A ještě jsem měl lampu, která byla jako... Ty zase tady otravuje tenhle šupák. Chtěl jsem říct, že jsem měl ještě lampu, která byla jako velká baňatá flaška a v ní plaval beťák. Taková ta bojovnice pestra, nebo jak se to jmenuje. A nahoře to mělo žárovku. Kde ho máme? Já ho zabiju. Co mi tady kéruješ do mojí komandérky? Kde jsou? A jaký okukuje zadek, ty prase jedno. Tak, tady máš ty svoje věcičky. Tell me you're not still chasing ghosts. Emerson, what did you know about Dr. Bernard's deep sleeper pods? I knew some of it. Jo, jasně, to víš, jo. Měl jsi svoje rozkazy, jen to řekni, ty. To známe, to říkal Eichmann taky. Tak. Here's your medical records, tady to máš. Jo, se mi líbí, jak to přihazuje ty scrap, jak se tomu říkají. Skripty. Legendary skripty, tak. A trošku ťukám teďka zipem do těch sluchátek, protože si beru mikinu. Mohl bych ho už zabít? Time to spill your guts. A na charizmě bych mu mohl říct, co? Jo, si nějak přesvědčit ho k dobru. No, tak hold, tam budu muset jít. To vypadá. Tak. Udrkám do toho mikrofonu. Okay. That's enough for now. Emerson, could you please leave? Maybe try to remember. No bolí hlava prostě, jako když ženskou bolí hlava. Emerson, nedělej s tím něco. Right, fine, I will. I should. I meant to. I just got distracted. I'll be going then. Tak, dobře. Docela bych ocenil, kdybych dostával za to nějaký jako plány třeba. Tak, co teď? No, musíme sehnout dopředu, no, to je jasný. A neleskne mě zase moc blízko, mám z toho jako takový... tu moji osobní bublinu, jako v respektu, jo? Just send me location, to je, co jsem tady nějaký poslíček, no jo, no. I can tell he feels guilty about something. I'm not sure if he's lying. Všichni jsou něčím vinni. Yes. I'm not a doctor, but it seems like they used the serum to reduce my brain's higher functions. So
Something else could... I don't know what. I signed up for space. Not abuse. Zajímavý. While I was looking for the deep sleeper pod documents a while ago, I found another location that might have stuff like old USSA contracts. Ach jo. A jdeme flirtovat, tak. No, teď říkám, jak v mateřské školce, ty jo. Takové platonická té, jako. Asi dobrý, tak já tam půjdu. Kde to je? Charleston Capitol Building, no. Doufám, že to bude uvnitř. Tak jdeme lovit gulíky. Doufám, že tam budou na nějakým dobrým levelu, abych z toho měl taky nějaký expy. Si zase dám v načítání trošku čaje. Výborné. Tak, God Save the Queen na Imperium a kolonie. To bylo vlastně v té ve čtyřce na začátku u toho Preslona, jak byli v tom muzeu, že tam byly nějaký odkazy na bostonskou Tea Party. To asi neskočím, co? Ať tam něco bylo, teďka to zmizelo tady. Uletěl šupák. Fakt, že jo, tak jdem do... Moment... Department of Motor Vehicles? Co to tady je? Jako, tam se dělá registrace vozidel, nebo co? Jsem nějak úplně nepobral, já myslel, že tam seděli ty senátoři? No je možný, že tam měli různý úřady, tak proč by tam neměli ten dopravní inspektorát třeba, nebo co, jak oni tomu říkají. A proč nejsem? Jo, jasně, tady je ten úřad, jak jsem si tu dělal tu registraci do armády. Tak to chápu. Tak, tady mají i tady nějaký registraci vozidel. Tohle to jsem chtěl vyhodit. Tak, já si tady šlehnu svoje buffy. Hlavně tyhle dva. Na XPčka pěkně. Jusink. Jsem koukám, zapomněl uvařit ty všechny věci, co sebou tahám, co? Takhle bych byl trochu chráněný před těma... Před tou nákazou. Oni přece jenom tady ty gůlové... Já tenhle to dává na hodinu, to nemusím. Tak jdeme za nima. To si ze mě dělají srandu? Proč? Jo, už vím, protože tady mi zase svítí, že mám jít do toho Curly Springu. Jenom najít, kde to vypnu tady. Tak. Jo, to už je lepší. Takže 60 kroků před náma. Těmahle dveřma rovnou doleva, 20 kroků přes dvůr. A tam budou gůlové. Chlapi, je tady někdo? Jsou co 30? Jo, 38 ty nechci.
No, už tě slyším. Slyším, ale nevidím. Kterým směrem bych tak mohl jít? Tady, tudy. Ale jak tam lezou z té hlíny, tak pojď. O, moc expů za ně není. Kolik má? 60 level. Bych potřeboval, aby byly víc. Včera mi to házelo nějaký 78 level, ty enemáky. Spinkál. Tak to byl takový trošku nepříjemný budíček. Expy se trošku sypou, není to zas tak moc. Není to zas tak málo. Že bych to vzal tady po schodech nahoru. Může být. To bych se nesměl zasekávat tady o ten bordel na zemi. Ještě vejš, jo, o patro. Přijde, že ta... Tamhle spí jeden, že jo? Přijde, že ta hudba je taková moc hlasitá. Takhle jenom jako na takovou atmosféru. Jak tady na té mapě nemám aktivní tyhle ty body, tak to je proto. Tam není potřeba líst tadyhle v kterým baráku. V tomhletom myslím, v jednom tady z těch vil se dělá quest na tu asistentku, tu zelenou od Silver Shrouda. Já jsem vylez tady na tu rozhlednu a dal jsem jako pozorovat a ono mi to ukázalo, že tady jsou ty... Že tam jsou ty objekty a můžu si do nich dojít, no. Což je docela vtipný, no, prostě tak, funkce rozhledny, vidím, že tam něco je, zapsal jsem si to do notýsku a časem se tam můžu jít podívat, nebo zakreslil si do mapy křížky, ale nemám to aktivní, že jo, na to rychlo cestování. No jo, šel na úřad s flaškou. Bez flašky v posteli neusnu, jak se říká. Jo, jasně, tady byl ten senátor Blackwell. A jako na potvoru zrovna vedle kanceláře senátora. Máme tady hlens vládní zakázku. Doktor Emerson. Vymyslet sérum derivace from formulaka modificated. Vůbec nevím, co po něm chtěli. Zero G efficiently in human subject. Dobře, no, tak. Tak komandérka z toho, no jasně. Takže zase zpátky. To bych se bez toho rychlo cestování koukám tady uchodil. Zpátky pěkně zase za komandérkou. Mám za to, že ty její questy jsou, nebo ten, jako ta její linka je snad nejdelší ze všech z těch. Ten dědula ze základny těch osadníků z Foundationu, ten snad ani nic pořádně nechtěl, abych pro něj dělal. Ten chtěl jenom tu židli a nevím, jestli dával nějaký úkoly. Já jsem ho pak vyhodil, protože mě tam štval. Beckett, ten taky něco chce, ale ten toho nechce snad tolik. Raiderpunka jsem vyhodil, protože mě taky štval. Přece jenom jednak nepodporuju Raidery a přišel mi takovej moc zajímavý. Tady máš. Figures. He wasn't just a manager. He made the offer himself. Kecal, viď? Já jsem ti to říkal, že mu nemáš věřit a to jste spolu kempovali tady. Za mlada.
In the meantime, let's just eliminate that rogue USSA robot that's lurking around monitoring us. It gives me the creeps. A to už možná bude konec teda, jestli už mám to sejmout toho robota, co je monitoroval. Dobře, nejdřív... I think they're being intercepted. I think they get close, and then something updates their algorithm, and they leave. But who is doing that, or why? I don't have enough data to make a hypothesis. Back in my college days, we used to watch robots fight in the basement of the science building. We used to joke about how scary that would be. Mm-hmm. You know, if they ever came after us all, that kind of thing. Anyway. Takže oni na nich ty pokusy dělali už když byla na škole? Co myslel, že až když letěla do vesmíru? Agreed. Zajímavý. Seems like some sort of experimental biomedical formula. It might... No. Nothing. No jasně, oni vám to budou říkat, že na vás dělají experimenty, viď ty. Dobrý. Prior to going on the mission, we just tried to relax. Some had white noise, others had thunderstorm sounds. To si pouštím taky, no. Really? Real songs were more effective than I thought. You know? I did. What does that mean? I wonder. It was a sudden spike, right behind the eyes. Jak to, že jsem s ní nemohl flirtovat? Moment, to se musí napravit. No, cítíš se tady bezpečně, jsem zaslech něco. In the meantime, let's just eliminate that rogue USSA. Tak, budem flirtovat až potom. Dobře, co jsem dostal? Heavy armor lock a já to vyskrepuju. Sakra, teď jsem nezahlíd, co jsem od ní dostal. A v rychlosti jenom takhle kouknu, jestli tu nemám něco zajímavého. Ne, jo, jenom tu mapu. Tohle můžu zahodit. To zase nefunguje, co? Dobře. Už to jde zahodit? Ne. A jdou do háje, ty. Protektrona? Já myslel, že Assaultrona budem zabíjet. Teda, my ho nebudeme nakonec zabíjet, ale... Jo, ono se to fakt jmenuje, jako ten seriál to byl slovenský. Žena, která spadla... No, na zem, no, ale... spadla z neba se to jmenovalo. Tak... A... Co to je za blbost? Tohle to jsem měl odemčený. Já tam doběhnu tady od toho týpka, 13 kepů. Ještě bych se mohl podívat, jestli neprodává něco zajímavého. Co je tohleto zase? Jsem se jako naspawnoval v šutru nebo co? A jo, koukám, ten si s tím taky lámal hlavu, aby to měl všechno rovně. Okej. Okay. Jo, dobrý. Užuž, Maria. No jsem mu ne... To je nějaký obchodník s horkou vodou, ne, tyjo, na co to má?
A je pravda, že ona se ta Purified Water nechá docela dobře prodávat, jako. Jestli mu jde o kepy, tak si mohl prostě udělat tady milion těch stanic. A... Hele, Blooded Gatling Laser. Blooded Pipe Pistol. Padesátka. Jaký prodává fixer? Úplně k ničemu. Jako tomu nikdo nekoupí. Upad na hlavu, ne? Za 8,5 kepů. 8,5 tisíc kepů. Jo, některý lidi mají takovou jako dobrou reflexi v tom na sebe. Daniel Dink, jaký má? Dvacet pět level, to je úplně na... Máme nějaký zajímavý plány, pane? To není úplně od věci. Symptomatika chci. Plán na fixer, ale levnej. Beru. No, na to, že prodával tam ty naprosto nesmyslný zbraně za velký peníze, tak ten plán na ten fixer teda jsem předtím kupoval za mnohem, mnohem víc. Boží. Za to bych mu tady mohl nechat. Ne, pořád to nejde. Za to mu tady nechám nějaký pozdrav. Třeba... plesnivý ovoce. Tak. A můžu pokračovat. Tady má... co to má tady? Co to je? Ale kudy se jde nahoru? Moment, tak to musím vyzkoušet, jestli se potom dá sklouznout dolů. Má tady maula. Výřivka, dobře. Dá mi to nějaký bonusy. Si to tady vymáchám se i tu se spodárama. Bude mi tady udělat... Jo. Ach jo, to je vtipný. Trošku to. Velrestit to dává, aha. Myslím, že to bude něco zajímavějšího. Krvavá lázeň, jo. Podívej se víc do kamery, tak. Hustý. Tak jdem ven. Ještě chci vyzkoušet, jestli se tu dá z toho sklouznout dolů.
To je vtipný výřivka, tyjo, v dřevěný kádi. Co má tady? Další výřivku. Tam má reaktor. Proč ne? Vypadá to. Můžu se? No tak to je geniální. Ty koso, ježiši. A to nedalo žádný bonus. Tak jo, tomu chválím. A co dělá tady to silo? Shelter, jo, to je shelter? Shelter, který vypadá jako silo na nějakou senáš nebo siláš. Proč ne? To bylo vtipný, tak to se mi líbilo, skluzovka. Au. 46 minut, tak to vypadá, že to zase nedojdu do konce. A já si neskle jednu hodinku a pak musím mít něco dělat. Čili mám vypitej, snídaní už jsem strávil, potřeboval jsem si chvilku vorazit, než začnu něco dělat tady na baráku, abych se s plným žaludkem přitom nepozvracel. Kdy se na tohle z toho ostřelování hodila ta lovecká puška? Ne, že by to nešlo i s tou kombatkou, ale ta je přece jenom koncipovaná víc na ten boj zblízka nebo na střední vzdálenost a s tou dávkou. Tam probuglej skrz ty koleje, dobře, tak budeme se tvářit, jakože jsme nic neviděli. Tak tady to mám prohledat a najít toho Protektrona, tam bylo. Moment, jo, tam je nahoře, to je vpravo, Protektrona, jasně. Slyším ho, jak tady žvaní, ale nevidím ho. 101 expů. Někde se tady plácá další gulík. Ups, nedoskočím, jak je to nahnutý, jo. No proto. Tamhle. Dobře. Kde je ten Protektron? Ne, už jsem venku z toho kruhu hledacího. Nemůže být třeba v nějakém vagóně. Plazmovou minu fakt nepotřebuju. Tamhle je Protektron, už ho vidím. Tak. A co teď s ním? Mám ho zabít, jo? Z něj popadává ten šrot. Moment, vzhledem k tomu, že to je questovej, tak je možný, že dost dobře, že vybouchne. Tak, kámo, co budeš dělat? Hele, buď si to rozmysli, nemám na to celý den, to vypadá, že vybuchovat nebude. A beď mi to urve nohy. Algoritmus update. Proč měl u sebe glowing meat? To sežral nějakýho radioaktivního breberáka? OK, takže jdeme zase zpátky. Pořád dokola, prostě tam zpátky. Co je tady Radiation Rumble? Ten teďka dělat nebudu. Pak bych mohl udělat, až dojedu třeba tu dějovou linku prostě i těch BOSáků, tak bych mohl dělat různý questový, jenom krátký videa. A pak se na to na zase hodně dlouho vykašlu, než bude novej update. Jakože
místo aby udělali něco dobrýho, tak udělali teďkan zase ty servery nebo ty světy, nebo jak oni tomu říkají. Takže jestli bude nějaká nová dějová linka, tak počítám s tím, jestli tak za půl roku, za rok. A už se těším, až si zahraju něco novýho, jinýho. Nemusí to být nutně nový. V zásobě tam mám, chci si zahrát Assassin's Creed Origin, dát si znovu Odysseu a hned na to navázat Valhalou. Ještě potřebuju ty legendary skripty. Můžeš se mnou počítat. Of course, I'm here for you. Oh, a promise. Please, call me Sophia. Už si můžeme tykat, jo. Po takové době. Jo. Čekám tu na tebe celý svůj život, děvče. Přeskočíme. Ach jo, takže zase hledat něco. Hele, flirt. Really? I was worried for a bit that you might be unenthused about taking care of some random stray, even though my options were clearly heavily limited by the entire world situation. The only decent thing so far has been meeting you. Okay. Affirmative. Oh. Jo, teď mi to dalo complete. Tak, co jsem dostal? Welcome back. Fusion core a mini nuke. Proč? Na co? No, já si docela pohrávám s myšlenkou, že asi všechny ty její přiblblý questy nebudu natáčet, protože to je hodina jenom o tom, jak chodím někam vyzvedávat nějaký její vymyšlenosti a občas se tam objeví ten Emerson, řeknou si nějaký, já jsem za nic nemohl, já jsem jenom vykonával rozkazy. Najdu papír, cože, vykonával rozkazy, byl jenom manažer, teď on to sám celý objednal. A budu natáčet, až půjdu do toho na ten závěrečný quest, jenom jak to dopadne. 53 minut, takže jo, tady je ten šek, že jo. Bootleggers šek. Nějaký pašeráci tam byli, nevím, co pašovali. Kousek. No, tady si nazbírám do zásoby plesnivý nebo nakažený brusinky. Vezmeme to ne od... No jo. Vezmeme to ne od podlahy, ale od střechy. Takhle v rychlosti to tady vyčistím. Kde jste kdo? Nevím, proč je střílím do nohy. Se mi to zas nějak přeto. Asi nemá smysl ani už lootovat. Na to se... No, 45 chci. Na to se pak zaměřím mezi epizodama. Jenom takhle kouknu, jestli to není nějaký časák do sbírky. Ale myslím, že tady snad není. Mám
Mám ten pocit. Ha, plán. Dobře. Bobipiny určitě chci. Mám za to, že tady by měl být ten bobblehead. Mám jít někam pod zem, ale kudy? Ale kudy? Radiace. Kudy se tady jít? Dá jít dolů? Jít dát, tyjo. Moje babička byla dobrá sokolovna. No tady pod podlahou, no já to vidím, ale kudy? Kudy? Bootlegeři. Tady měli skrýš, koukám a já ji nemůžu najít. Za to tu mají slušnou radiaci. A je možné, že by se tam šlo někudy tady z okolí. Podobně jako to bylo ve čtyřce, že jak se tam jde pod tu benzínku. Ale tam aspoň měli nějakou ceduli. Tam bylo nějaký vodítko, že si schovávali věci pod to. Pod jeskyni. minuty, já to ještě nenašel. Tady by mohl být vchod třeba skrz to. To občas Bethesda dělá, že se vchází skrz nějakou zajímavou... Tady! Olala! Oh, to si mě dělají srandu? Jako... Je to zavřený tady zatím ledaže? Moment. Vyzkoušíme fintufně. Tak prý dneska ne. Dobře. A jako jak tam mám vlízt, když je to zadělaný? Ta hra by přece měla jako umožňovat to, že ten hráč nutně nemá ten skill na takový úrovni jako toho perku. Teda ten perk na takový úrovni toho skillu. To je dost divný. Jako já přece nebudu tady farmit dva levely, abych si udělal otvírání. Otvírání toho zámku prostě na třetí level. Co je to za kravinu? Tady musí být někde ještě nějaký jiný vchod. Teda aspoň by bejt měl, jestli nejsou opravdu idioti. Vývojáři. 59 minut, tak já se loučím. Za chvilku to PS-ko típne. A asi to přeskočím potom tady tu pro tu komandérku.